Takže čau lidi, já vítám vás u nového videa a je tady jsem Bracha. Čus. A dneska si zahrajeme to nebo to. Určitě víte, o co se jedná, prostě si musíme vybrat jednu prostě z možností. Musíme vybrat, tak je prostě debil a my jdeme na to. Takže být zapít první skupině nebo poslední skupině. Já říkám poslední. Proč? Proč to říkáš? Protože třeba z ní dojdou náboje. Cože? Třeba z ní dojdou náboje. Ale co když bude mít třeba sekeru, víš? Ty nevíš, jak tě zabijou třeba. Tak třeba se začnu bránit, že jo, ale tam ty, že Tady, jako když třeba bude o hlavu větší a budeš třeba fakt suchej, vole nějakej, tak ty počkej. zabráníš. První, nebo když se já začnu prát, tak se do nich pustí ostatní. Do nich, takže třeba... Ne, ty to bereš fakt ale strašně složitě, prostě buď umřeš poslední nebo první, co chceš. Já bych si vybral první, protože by neviděl smrt mít třeba z rodiny nebo tak. To taky. No takže první. 65 lidí by si vybralo a 35 poslední. Má nějaký blbý kamarády asi. Jdeme dál. Kočka nebo pes? Mě pes. Mě pes, to prosím. My jsme měli psa. Takže pes. Nice. 17. Ej, co? Močit kamery, co to je? Ej, kulovat hřebíky, močit kamery, já bych dal ty kamery. Kamery. Nice. Pěkně bráchou, bratem. Mít schopnost běhat 60 km/h a vlastnit auto. Protože auto jede víc než 60. Auto. Což je 57%. Je správně, že bys měl schopnost, jo, ale prostě pro mě auto. No a jednomu se stát na semaforu. No pro mě auto prostě. Být bohatý, být zdravý. Být zdravý. Určitě. Zdraví. Na co je bohat. 30. Nic. Jdeme dál. Hongkong nebo Japonsko? Japonsko. U mě. Slané nebo sladké? Sladké. Jde o to, co. Ale asi myslí cukroví nebo něco takového, takže sladké. Navštívit vesmír, navštívit dno oceánu. Oceán. Já myslím vesmír. Oceán. Kámo, jako na druhou stranu, oceán můžeš... Co tam je tak dobrýho v tom oceánu? Prostě na dně. Oceán, prostě... A ve vesmíru třeba... Co ty víš třeba? O vesmíru, vole, může se ti něco stát s raketou. Tak, ty to neber takhle třeba z debila, víš co? Ty jsi taky debil, ty vole. Ber to takhle. Ber to takhle, že prostě poletíš do vesmíru a nic se prostě nic neděje, prostě poletíš do vesmíru. No. Takže... Jako, vole... Ber to tak, že prostě... Půjdeš si teď prohlík, anebo budeš sedět doma. To je úplně to samý, vole. A můžu taky říct, rozbije se ti ten rohlík, vole. Co to je jako? Musíš to brát takhle prostě, jo nebo ne, řekni. Oceán. Tak pojď kámenušky. Kámenušky, papi, teď. Kámenušky, papi, teď. Já, takže vesmír. 60, no vidíš, mají pravdu, hoku, jako 33 už třeba z věci naštívil třeba z dno oceánu, ale vesmír není tak prozkoumaný, víš co? Zvíře z papíru. Co? Z papíru. Co to je? Zvíře z papíru. Bez papíru. Nevím, co to je, takže jdeme dál. Zachránit sebe, zachránit stádo kráv a 20 lidí. Lidí, kámo, mě záleží na lidi. Taky. Na sebe, chápeš? Takže 53 egoisti. Chodit s hezkou holkou, která je hlupá. Chodit s šerednou holkou, která je chytrá. Oh shit. Jako, kdyby šel po ulici tak fakt šerednou holkou a měla by v hlavě něco, tak jako, nevím, ale kdyby byla hezká. Ale já bych třeba něco naučil, víš co?
Ale tady píšou, že ji nemůžeš nic naučit, že Kde? tady prostě někde píšou prostě. Ale prostě to, že ji nemůžeš nikdy naučit. Tak můžeš k doktoru, viď? Aby přehodil Ne, kód. jako nic prostě. Tak já bych asi dal tady to. Jako nebýt ho po. Ne, kámo, já bych Vole, dělal ani hloupku. neumí vařit, vole, pochop to. No tak jako oni říkali hloupá, tak já nevím. Tak, ale jo, kámo, ale jo třeba, tak já nevím, já pak nevím. Kámo, tady to. Asi taky, no, asi taky. Božáci. Ty kráso. Hloupou, kámo. Kámo. Přestal si neřídil. Já jsem taky debil, tak ale jako Stát. se oblíbenou postavu ze hry, stát se svou oblíbenou Tak to je jako z filmu, hry, kámo. kámo. Asi já hry. Hry prostě, Já. pro mě hra. No, vole. Film, nebo kniha, film. Film taky. Být bohatý, sám na ostrově, z kterého nejde dostat. Být chudý, na ulici možnost kamkoliv. Být chudý a možnost jít kamkoliv. Nice. Být bohatý, ale bez přátel, umít být chudý, ale hodně kámo. Tady to, ty mi pomohli, Prostě chápeš? no, jako o to nejde, ale třeba přátel jsou důležitější než peníze třeba. Takže asi tady to. Dělat něco dobře a nebýt pochválen. Udělat něco špatně a být pochválen. Dělat něco dobře. Něco dobře. Co bys dal ty? Dobře. Být až do konce života nenáviděn všem lidem. Být až do konce neviditelný před ostatními lidi. Já bych dal, kámo, Když nesednu návykem. ty kráso. Tak to je těžký docela. Ale jako já bych dal to modrý. A mě třeba viděla moje rodina, víš co? Ty kráso. Ale rodina tě má pořád rád, že? No jasný, no. Tak. Navždy pít. Pouze Pouze. teplé pivo. Navždy pít studené kakao. Kakao. Já pivo ne. To jsou takový ty, vole, lidi, co Já pořád pivo, chlastají. Já pivo. Co pořád chlastají, vole. Alebo ne, kámo, to je hnusný docela teplý pivo. Tak asi studené kakao, kámo. Asi jo. Kafe nebo čaj? Kafe pro mě. Kafe. No, vlastně. Kafe prostě. Mít jen jednu ženu a strávit tím celý život a nemít nikoho jiného. Mít zástupy holek, ale s žádnou nebýt déle jak 4 měsíce. Mít jednu. Já bych dal kámo tak jako, Já to moc jak říkám. nemít nikoho jiného, že už prostě nebudeš žádnou holku mít. No, tak ale asi pořád to- je to tvoje. Že? No Takže, tak asi tady to. no. Já myslím, že prostě nikoho nemít možnost se někoho dotýkat. Ty krás, tak asi dotýkat. Nemít možnost. Asi dotýkat. Pro mě dotýkat, co pro tebe? Dotýkat taky. Snít s houbou, sníst rybu. Houbu. Houba. Ryba, fuj. Kámo, Houba. rybu. Houba. Ryba, fuj. YouTube, RedTube. Víš, co je RedTube? No. Nevíš, YouTube to je pro mě. téčko, YouTube. to je takový ty, YouTube. To je prostě pro to mě. jsou takový ty Já honiči. já prostě rád. Ketchup, hořčice. Ty, hořčice, já. Hořčice. Jak? Počkej, jak? Hořčice. Já si taky hořčice. Hořčice. Nice. Opice. Po jedné sklenici alkoholu, neopít se nikdy. Kaj to. No, Jak si to žral? Co by si dal ty? já ne. To červený. Já kámo nenávidím malý lidi, podat chlastají. No tak ale víš to, tak třeba s jednou, kámo, za měsíc si dáš. Tak jo, no. Já nenávidím ty lidi, kteří podat chlastají. Sláva nebo peníze. Sláva. Tak ale sláva ti přinese peníze. Sláva. Sláva ti přinese já nenávidím. peníze. Já peníze. Peníze. Tak jo. Kámo, sláva ti přinese vlastně peníze. A peníze ti přinese sláva, když přijde. Být polštář. Být peřina. Peřina. Peřina, když na tebe vole. O, jak by to bylo. On si dal hlavou prapeřa. No, Nevím, vole, peřina, já. jaký Když to peřina. nebolí. Ty jsi, vole, polštář a další na to. Overwatch. Palací vole Overwatch.
World, to je lepší. Nemít čích. Tak to je těžké. Chuť. Asi nemít čích. Chuť. Čích, kámo. Představ si, že nějaká bába smrdí a ty to čichneš, ale nemáš chuť. Víš co? A tak máš chuť a můžeš ochutnat cokoliv. Prostě. No, ale že jo, ty si nečuchneš, vole, jak to voní. Třeba je to nějaký zkažený. A ty si nemůžeš čuchnout. Že jo, takže prostě... Hej jo, no. Tak a můžeme to číknout, no ne? Hej jo, no kámo, jo, takže asi nemít čich. Ne, nemít chuť, jo. Takže nemít chuť, takže to mondej. Kámo, fakt, že jo, ty to proto neucítíš, že to je to. Let's play vlogy. Let's play. Let's play, jo. Let's play. Zachraň 3 členy tvé rodiny za chvíli. Ty kráso. Člena rodiny. Kámo, ty kráso. Rodina je důležitější. Ježišmarja. Rodina. Asi rodina, kámo. Nesmí. Tak to, kámo. Daj to. Co? Já vezmu ten, co nedokážu. Do konce života nejíst pizzu. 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 No. Najít si partnera, s kterým budeš žít do konce života. Střídat partnera podle libosti. Podle jakého chceš vlastně. Tady to. Modrý. Modrý, fakt jo, modrý. Asi jo, modrý. Vydal. DC, Marvel. Marvel, 100% Marvel. Prsa, zadek. U mě. Vlastní helikoptéru. Vlastní tryskáč. Tryskáč, to je něco jako stíhačka, ale je to 100% rychlejší. Takže tryskáč, to je prostě stíhačka. Tryskáč, to je taková Jo, už vím. Kámo, asi helikoptéru. Helikoptéru chceš. Tryskáče, kámo. Tryskáč. Kamenušky, papír, teď. Nice. Jo, tryskáče. No. Kámo. Fety, Jirka Král. Fety. Co? Jirku. Kámo, fuj. Umět ovládat čas, umět ovládat gravitaci. Kámo, jako třeba, když ovládáš čas, když se ti něco pokazí, tak to můžeš ovládat. Hej jo, no. Takže asi ovládat čas. Mléko, kakao. Vlastnit Xbox One, vlastnit PlayStation 4. PlayStation 4. Já mám rád PlayStation. Já taky. To je takový... Beat Dog. Co je Dog? Dog. Jo, to je jeho ten. Beatman, asi ten slavnější. CSGO. CS 1.6. CSGO. Kámo. 1.6 mám taky docela rád. CSGOčko. Amerika, Česká republika. Amerika. Co? Amerika. Být usmrcen. Waterboardingem, nebo co to je. Jak to je? Být usmrcen elektrickým křeslem. Já nevím, co to je, takže asi to je elektrický křeslo, protože to znám. Vědět své budoucí já, vědět své budoucí děti. Děti. Mě nevolí moc o děti, asi moc ne. Do konce života mít sex, ty chceš, ale nezažít orgasmus. Do konce života zažít orgasmus a bez sexu jen si řekneš, teď se udělám. Červený. Kámo, asi to červený. To je potom na nic, jo. Být Superman, být Batman. No, kámo. Ne, tak to je mega těžký. Batman, kámo, Batmana, jsem vyrůstal na Batmana. Ty krásu. Já jsem vyrůstal na Batmana. Já na Supermana. A pojď, kámo, už jdu teď. Superman je prostě lepší, kámo, umí lítat. No, a Batman co? Batman umí lítat. Batman má super auto. Ale Superman má plášť a bojoval s Hulkem. A je dokonce v Marvelu. A teď si v hajzlu, co? Jo. No. Jo. A
Jacoby. Proč tam není Deadpool? Batman je v komiksu. No, ale Superman taky a ten byl i v Marvelu, takže to je Superman. Ta pojď. To prdele. To prdele. Batmanák. No nic, dámy a pánové, tohle by bylo pro všechny video. Všechno. Pokud se vám video líbilo 15 minut, tohle budu stříhat. Pokud se vám video bude líbilo, pomeňte mu dát like, odběr, pokud chcete vidět moje další videa, pokud chcete vidět ještě další takový videí a zatím čus. Pozdrav. Čus.